Dobrý den, jste nároční? Vítejte v pražských Jinonicích. Dnes mám pro vás moderní novostavbu řadového domu, který vás nadchne obrovským prostorem, skvělým vybavením a taky klidnou lokalitou. Tak jdeme na to. Dům stojí na pozemku o velikosti 148 m². Prodává se kompletně vybavený a celková podlahová plocha domu je ve 3 patrech obrovských 196 m². Dispozičně jde o 6 + KK s garáží, 2 koupelnami a 2 terasami, které mají dalších 28 m². Kuchyň s jídelnou a obývacím pokojem má skvělých 35 m² a přes léto si tenhle prostor rozšíříte o dalších 14 m², protože je odsáď vstup na terasu. O přísun stále čerstvého vzduchu se v domě stará rekuperace. Příjemné klima vám přes teplé letní dny zajistí klimatizace. O pocit bezpečí se postarají předokenní žaluzie. Nemovitost je navíc energeticky velmi úsporná a to vám zajistí nízké měsíční náklady. Jinonice jsou skvělým místem pro život. V přímém sousedství je čtvrť Valtrovka, kde najdete nádhernou školku, školu, kavárnu, pekárnu, obchod a dětská hřiště. Na stanici metra Jinonice to máte z domu sotva 2 minutky a na Pražském okruhu na Andělu jste autem za 5 minut. Dům leží ve slepé ulici, kde je minimální provoz. Na pozemku v pohodě zaparkujete vaše 2 autáky. Jeden bude stát za posuvnou bránou a druhý ve vytápěné garáži. Dámy a pánové, součástí prodeje je i tahle luxusní vířivka, ve které si skvěle odpočnete po náročném pracovním dni. Tolik vzpomínek. Doufám, že se vám tahle úžasná řadovka líbila. Pokud hledáte veliký dům na skvělém místě, ale péče o zahradu vám nic neříká, tak mám něco právě pro vás. Zavolejte mi a podrobnosti probereme osobně. Sledujte mě na Facebooku, Instagramu a YouTube.